Než můj proti lidi. Co já nevím, ještě musíme být. Ty nemáš klapky, ty nám to kazíš, kámo. Ano, ty nemáš klapky, ony klapky, ono to nefunguje. Dělej překvapení, dělej, už jsme strašně netrpěli. On nás to napíná, ještě vydrží na chvíli. Já stojí to za to. Ale poslouchejte, jestli náhodou neslyšíte nějaký zvuk divný. Přijeme kamaráda malýho. Tram ta da da. Podívejte se. Děti, kdo to asi je? Co myslíte? Kdo už myslíš? No, napadá ještě někdo, někoho něco jiného? Ano. Je tam pasovač. Pasovač? Oni nám došli, král dneska nám řekl, že je moc velké teplo. A normálně, děti, představte si to, že odmítnul s námi je, ne že by vás nerad viděl, ale nechtěl si oblékat ten hermelín, to je ten velký plášť královský. A říkal, že korunu na hlavu, ne, je velké teplo, pozdravujte děti v povrlech, ale já prostě nejedu. No a my jsme dneska k vám vzali našeho kolegu, to je pan knihovník, jmenuje se Maxim a dlouhá léta bydlí u nás v knihovně v Ústí nad Labem a moc byl zvědavý. Jak to tady vůbec máte v těch povrlech? Tak jsme řekli, tak pojď s námi, Maxime. Podíváš se na kamarády čtenáře. No, a tak tenhle pan Maxim, děti, ten už v té naší knihovně opravdu bydlí a žije velmi dlouho. Však podívejte, má mladou nebo starou tvář? Starou. Myslím, že tenhle pan Maxim už něco pamatuje. Je takový chytrý, znešený, že? A proto nás můžete určitě pasovat místo pana krále na čtenáře.